Tohle je tvrdolín. Já jsem to teda ještě neskoušel, ale slyšel jsem, že prý je to bomba. Chlapi jsou strašný prasata. Jsou. Hlavně Češi. Pěkný sadek. Že jo? Někdy ty lesby docela chápu. Ty vole, a každopádně už ale nenecháme nikoho, aby s náma vyjebával. Chceš vidět, jak vypadá láska? Jo? Tak přijď. Ty vole, ono to fakt funguje. Řekněte mi jedno. Proč vzbuzuju v mužích tak málo lásky? Chceš romantiku, jo? Ty vole, já ti zařídím takovou romantiku, že se z toho posereš.